Strana 28, cvičení 3, přečteme si zadání. Do tabulek doplňte chybějící údaje. Prohlížím si první tabulku, vidím tady x, v prvním sloupečku má hodnotu 6, a potom tady nějaké, nějaké příklady na doplnění. Tak doplním. 15 plus x, sem doplním 6. 15 plus 6 rovná se 21. Dvakrát závorka v závorce x minus 3, takže tam doplním, když tam doplním šestku, tak tady v závorce je 6 minus 3, to jsou 3 a 2 krát 3 rovná se 6, tak to bylo jednoduchý. Tak, no jo, tady neznám x, sem nemám co doplnit a tady vím, že výsledek, tak tady otoď musím vypočítat to x, abych mohl počítat. No, to je pěkný teda. S tím jsem se ještě nepotkal. Dvakrát závorka x, x, ne, minus x, mínus 3 a to se rovná dvěma. Tak co s tím letím? Tady vidím dvojku, tady vidím dvojku. To bych si to zjednodušil. Dvakrát, které číslo bude výsledkem závorky, abych dostal dvojku. No dvakrát jedna, takže tady musí být jedna, takže ta závorka musí být jedna a, a tady, abych minus 3 dostal jedna, tak to musí být 4. Takže x rovná se 4. Já to tam dosadím, když dám 4, 4 bez 3 rovná se 1, 2 krát 1, rovná se 2 rovná se... Jo, ale tohle byla teda zajímavá úvaha. Já nevím, jak bych to počítal jinak. Tady 4, 15 plus 4 rovná se 19. Tak, neznám x, ale vím, kolik je tenhle ten příklad. Takže fajn. Tak, 15 plus x rovná se 20. No, pamatujete, 15 plus které číslo rovná se 20? No, jak jste to vypočítali? Odzadu, že jo? Takže já si tady to x nechám. 20 minus 15, x rovná se 5. Takže takhle, x rovná se 5. No a sem to už jenom dosadím. Za x 5, ku 5 minus 3 rovná se 2, 2 x 2 rovná se 4, tak jo, a zase jako v tom druhém sloupečku, ale teďka tady je 20, tak dobře, na to se ještě podíváme. Dvakrát, jo, x minus 3 rovná se 20. Takže já si zkusím nahradit celou tu závorku, dvakrát které číslo a výjde mě 20. No, 2 10 takže tohleto musí dát dohromady 10. No a abych tady dostal výsledek 10, tak to je 13 bez tří. že jo? 13. 3x rovná se 13. Dosadím. 13 bez 3 rovná se 10. 2 x 10 rovná se 12. Fajn. Takže tady je 13. No, a dosadím sem 15 plus 13 rovná se 28. Tak, a teďka tady. Jo, to je zase jako tady. Takže 15 není. To vlastně to je první sloupeček. Já to dělám moc složitý, tohle už můžu jenom dosadit. Takže 15 plus x rovná se 15 plus 20 rovná se 35 tak a tady dosadíme 20, takže to je 20 bez 3, 17, 2 x 17, 20, 14, 34. Tak, tady jsem už to měl tak, chtěl dělat tak složitý, že jsem přehlédl, že tady se doplní jenom x. Tak, tohle nám dalo docela zabrat, tak já bych navrhoval, že s touhle tabulkou teďka skončíme a tu druhou si probereme na dalším videu.